Takže dobrý den, dobré odpoledne, dobré poledne, kteroukoliv denní dobu máte, pokud právě obědváte, přeji vám dobrou chuť a vítám vás u dalšího dílu Show With A Name. Dneska se podíváme na dva filmy, které v nedávné minulosti, to znamená jedna dokonce tenhle měsíc, jeden asi minulý měsíc, pokud se nepletu, vyšly v remasterované podobě na Blu-ray, samozřejmě ne u nás, vyšly v Anglii, ale já oba ty Blu-ray mám. A jsou to klasické špagety westerny a režiséra Sergio Solimy, The Big Gun Down, neboli Velká přestřelka, z roku 1966 s Lee Van Cleefem v hlavní roli, a Run Man Run, to tu neběželo nikdy, z roku 1968 s Tomasem Milianem v hlavní roli, i když je pravda, že bych měl říct, že Tomas Milian, původem kubánský herec, hraje hlavní roli v obou. Dokonce v obou dvou hraje úplně tu samou postavu, takže vlastně Run Man Run je pokračování, The Big Gun Down, dá se říct. Ačkoliv, co se týče těch filmů, tak mezi ně je ještě počítaný jako prostřední díl Solimovy takzvané politické trilogie, Tváří v tvář, to byly Face to Face, opět s Tomasem Milianem, ale v úplně jiné roli, a jedná se o zcela odlišný film. A každý z těch filmů je trochu jiný. Nemám úplně problém s tím počítat jako v uvozovkách trilogii, protože nějakým způsobem spolu souvisí. Ten název politická bych asi trochu změnil. Řekněme, že rozhodně co se týče politiky, tak zas až tak jednotící myšlenku všechny tři filmy nemají. Přestože první měl být původně, tuším, něco z Afriky, z kolonialismu, a hlavní postava měl být černoch utíkající z plantáže nebo tak něco, tak nakonec to změnili ve western, zaměřili se spíš na dobrodružnou stránku, dobře udělali. A druhý díl je o vlastně hrozícím fašismu a třetí díl je opět, řekněme, s takovými levicovými podtóny, ale řekněme, že tam jde spíš o komedii, tam už se to snaží posunout trochu, aby to byla hlavně zábava. Takže není to tak, že byste se dívali na ten film a měli pocit nějaký politický masírky. To ani omylem. Velká přestřelka vyšla na Blu-ray u firmy Indicator a v krásné edici, ukážu obrázek, máme tady krabičku, dokonce s nějakou polepkou na obálce červené Lee Van Cleef. A když vyndám obsah balení, tak na mě vypadne docela dost věcí. Je to jednak krabička, moc se mi líbí, že je jako u DVDčka, to znamená bez té horní lišty s nápisem Blu-ray, a je čirá. Krabička s obalem, obaly samozřejmě, jak už dneska bývá zvykem, otočný, a uvnitř máme dva disky. Na prvním disku najdeme původní film, to znamená tu původní italskou kinoverzi v italštině a v angličtině, přičemž protože při uvedení do kin tohoto filmu v Americe došlo ke výraznému zkrácení, tak jsou části, ke kterým neexistuje anglický dubbing, takže ty jsou potom v italštině s podtitulky. Potom na tom prvním disku najdeme ještě verzi, která je celá anglicky, má jenom 95 minut, to znamená, tam jsou všechny ty anglicky namluvené pasáže, ale není to ta americká verze. Je to vlastně spíš sestřih té italské s tím, že tam jsou některé scény, které v původní americké kinoverzi nebyly. Na druhém disku pak najdeme tu původní americkou kinoverzi, která má 85 minut, a bohužel je to ta, která běžela vždycky v českých televizích, to znamená příšerně vystříhaná, ten film ztrácí v podstatě smysl i atmosféru a jedná se jenom o takovou slaboduchou střílečku, zatímco ta původní 110-minutová verze přináší, úplně vám změní, když se na to podíváte, pohled na ten film. Takže bohužel došlo k tomuhle zmrzačení společnosti Columbia, která ten film zakoupila. Na rozdíl od toho dílu Run Man Run, který v Americe nikdy v kinech neběžel, šel tam až na kazetě.
O čem velká přestřelka je, běžela v českých televizích, bohužel v té zkrácené verzi, ale ten příběh zůstal prakticky stejný. Hlavním hrdinou, kterého hraje Leven Cleef, je lovec hlav, který se touží stát senátorem, odejít vlastně na odpočinek a vykonávat nějakou politickou funkci na důchod. A pomůže mu v tom boháč, který chce, aby mu senátor pomohl prosadit stavbu železnice v Texasu. A výměnou za to ale chce, aby Corbett, neboli ta postava Leven Cleefa, přivedl zločince, který v okolí znásilnil 12-letou dívku a zavraždil. Corbett se pouští do zdánlivě jednoduchého sledování, ovšem brzo přijde na to, že Cuchillo Sanchez, což je ten hledaný Mexičan, takže vůbec není lehké ho chytit, že to je člověk, který se vyzná, který dokáže vyklouznout z každé situace, a postupně v něm začínají i hledat pochybnosti o tom, jestli skutečně je tím pachatelem toho zločinu, anebo jestli v tom nehraje roli něco jiného, protože bohatý Broxton v podání Waltera Barnese se do toho vkládal až trochu moc. Ten film samozřejmě končí jinak, než bychom na začátku čekali. Dochází k proměně vlastně částečné charakteru obou dvou postav, kdy vlastně lehkovážný lovec je nucen začít přemýšlet o tom, koho vlastně loví a proč, zatímco prchající u toho se tam mění na něj náhled z naprostého padoucha vlastně v hrdinu. Postava Cuchilla Sancheze v podání Tomase Miliana je zajímavá i tím, že vlastně nepoužívá střelné zbraně, jenom vrhá nože. A Tomas Milian hraje velmi, velmi dobře. Oba dva hlavní představitelé podávají výborné výkony. Walter Barnes budíš. Zajímavějším padouchem je ale jeho společník, rakouský baron von Schulenberg v podání Gerarda Hertera, který opravdu zaujme už jenom tím svým vzhledem a tím, o jakou postavu jde. V menších rolích se objevují klasici italského westernu Antonio Casas, Nieves Navarro, co by žádoucí vdova na ranči. Objevuje se tam Fernando Sancho jako skorumpovaný policista v Mexiku a spousta dalších tváří, které znáte z filmu Sergio Leoneho, takže určitě je poznáte. Hudbu výbornou složil Ennio Morricone a ten soundtrack je právě legendární a Quentin Tarantino některé části z něj použil ve filmu Hanebný pancharti, takže vlastně je známý až do dnešních dnů. Stejně tak Terence Hill použil část ve filmu Šťastný Luke. Americká verze od Kolumbie, řekl bych trochu... úvodní scéna je jedna z mých nejoblíbenějších. Tři zločinci prchají lesem, narazí tam na Leven Cleefa, dojde mezi nimi k atmosférickému souboji za zvuku Ennia Morriconeho a Corbett se tam představí jako výborný střelec. V americké verzi tři lumpové přijdou a Leven Cleef je prostě raz, dva, tři postřílí a to je všechno. Naprosto ta scéna je vykastrovaná, Morriconeho hudba z ní totálně vypadla. Stejně tak vypadly většiny dialogů některých postav nebo některé postavy úplně. Takže ta americká 84-minutová verze je příšerná, nedoporučuji nikomu. Trochu se divím, že má sama pro sebe ten druhý disk, zatímco všechno ostatní, včetně bohatých bonusů, ať už jsou to audiokomentáře, trailery, televizní spoty černobílé, a
rozhovory a archivní rozhovory a všechno další taky je společně s těmi dvěmi verzemi filmu na tom prvním disku. Když se tak podívám, co nám ještě přineslo to balení, tak je tady plakát dvoustranný, z jedné strany je stejný obrázek, jako je na obalu Blu-raye, z druhé strany je starý původní plakát, pokud se nepletu, tak by to měl být ten od Kolumbie z amerického uvedení. Tak, ten plakát je ale docela dobrý, to zase musím říct. Takže The Big Gun Down, velká předstřelka. No a pak tady máme ještě booklet, který je docela tlustý, nevím kolik má přesně stran, ale docela dost. No 80 asi, plný fotek, různých informací, článků, rozhovorů, takže to je určitě velmi zajímavý si pročíst a těším se, až si to pročtu. Tak, to je Big Gun Down, to je velká přestřelka, vyšla v únoru u firmy Indicator. Určitě doporučuji pro člověka, který má rád italské westerny a jejich fanouškem a sbírá Blu-raye, tak je tohle to povinnost. Run Man Run z roku 68, třetí díl trilogie, druhý film, ve kterém je Cuccio, tak vyšel u firmy Eureka v sérii Masters of Cinema. V téhle sérii z dalších italských westernů vyšel třeba film Kapsy plné dynamitu od Sergio Leoneho, Velké ticho Sergio Corbucciho nebo Sabata, trilogie celá od Gianfranca Parolinio. No a Run Man Run teda vychází v téhle sérii. Dostaneme ne sice krabičku, ve které by to bylo, ale dostaneme slipcover neboli kartonovou obálku, která je přes plastovou krabičku, ta je čirá, ale je na ní ta lišta s nápisem Blu-ray disk. Bohužel asi při rozbalení nebo nevím, tak se mi trochu poškodilo zavírání, takže ale díky tomu slipcoveru to drží. Doufám, že to na něj nebude mít vliv. Když tu krabičku otevřu, máme tady zase otočný obal s novou malbou, která je velice pěkná a působí, jako kdyby to byla původní, a s původním plakátem. A uvnitř máme zase dva disky a plakát a booklet. Takže máme zase dvoustranný plakát k filmu, jeden italský, pokud vím, a jeden ten s tou novou malbou. A booklet trochu tenčí, zase fotky, články, nevím, jestli nějaké rozhovory. Dva disky, na prvním disku máme původní verzi, to znamená verzi, která má 120 minut, tenhle film je trochu delší. A na druhém disku je, to mě překvapilo, že vůbec existuje, doteď jsem to nevěděl, americká kinoverze, i když asi to nebude americká kinoverze, protože ten film nebyl v kinech v Americe uveden, tak nevím, odkud ta verze je, každopádně má zase jenom asi 84 minut a docela se děsím, co všechno z toho vystříhali. Takže tam taky existuje kratší verze, doufám, že pokud tento film z této trilogie bude u nás uveden, takže po téhle verzi už se nesáhne. Ačkoliv po tom, co Velká přestřelka byla uvedena v zkrácené, i Tváří tvář bylo uvedeno v zkrácené, přestože k oběma těm dalším filmům, Run Man Run i Tváří tvář, existuje anglický dubbing k celému filmu, tak právě Tváří v tvář bylo zakoupeno do České televize ve zkrácené verzi, která opět nedává moc smysl v některých místech, i když není tak strašlivě vystříhaná jako Velká přestřelka. Takže doufám, že tuhle verzi nikdo moc používat nebude, a že pokud by tento film byl zakoupen do distribuce v České televizi některé, nemyslím zrovna tu s velkým ČLT, takže by byla zakoupena ta plná 120-minutová, protože tyhle zkráceniny nestojí za to. O čem je film Run Man Run? Cuccio Sanchez je zase na útěku, tentokrát se film odehrává v období Mexické revoluce a když je jednoho dne zatčen po tom, co ukradl hodinky tajemnému cizinci v černém, které chtěl dát svojí přítelkyni, velice ukřičené dámě, kterou hraje kubánská herečka Chelo Alonso, tak se ve vězení setkává s vůdcem revoluce, duchovním tedy,
kterému pomůže utéct. Jenže tohoto vůdce revoluce zastřelí mexičtí bandité, kteří od nich chtějí vědět, kde je majetek, který revoluce má. Já už si moc na ten děj neúplně nepamatuju, ono o něj zase tak moc nejde. Každopádně Kučil se vydává po stopách zlatého pokladu, který právě tenhle ten vůdce revoluce někde schoval, a snaží se ho dostat jak banditi pod vedením mexického bandolera, který nutí svoji těhotnou ženu, aby co nejrychleji porodila, když překračuje hranice, protože nechce, aby z jeho syna byl gringo, kdyby se náhodou narodil až v Americe. Tak stejně tak potom zlatudou revolucionáři, které vede Santiana v podání amerického herce Johna Irelanda. Do toho se ještě zamíchají dva žoldáci francouzští, kteří mají nějaké vlastní plány a spojují se tu s jednou stranou, tu s druhou. A Kučio pracuje pro revoluci, ale zároveň ještě se do toho zamíchá právě onen tajemný muž v černém, to hraje původem britsko-francouzský herec Donald O'Brien. A ten vlastně je druhou hlavní postavou, jakoby nahrazující Leavenclifova hrdinu. Pokud se nepletu, tak tuhle postavu místo O'Briena původně měl rád William Berger, herec, který hrál právě ve filmu Tváří v tvář. Jenže William Berger měl problémy s drogami, takže se natáčení nemohl zúčastnit. Takže to převzal od Donald O'Brien a on sice dobře vypadá jako na obrázcích, na plakátech, ale nemá moc charisma. Takže to není úplně nejlepší obsazení. V dalších rolích John Ireland je jenom na chvilku, ten se moc tam v tom filmu neohřeje a je bizarní obsadit amerického herce do role mexického vůdce revoluce. Chelo Alonso je otravná a protivná. Dva Francouzi jsou... No, objevují se docela málo, mají pár poměrně dobrých scén, ale taky mohli být obsazení líp. Hrají je italští žánroví herci Marco Guglielmi a Luciano Rossi. No a ještě tam je nějaká významná postava, kterou by... Jo, do děje se ještě zamíchá sestra z Armády spásy, kterou hraje sexy blondýna Linda Veras. V podstatě taková, řekl bych, italská náhražka Brigitte Bardot. Jo, nemáme Brigitte Bardot ani Ursulu Andres, tak tam dáme tuhle tu blondýnu. Ona byla velice pěkná, ale moc hereckého talentu ani charisma nepobrala. Takže na jednu stranu, pokud kamera snímá jenom její andělskou tvář, tak fajn, ale když se o ní vyžaduje nějaké hraní, tak už je to horší. Hrála i ve filmu Sabata, tam dostala takovou poměrně menší roli. Takže tenhle film je delší, ale upřímně řečeno negraduje moc dobře. Na konci se snaží navázat na ten první film, ale moc se mu to nedaří. Sice dojde k dvěma soubojům, ale nemají tu atmosféru, kterou měl ten původní film. Možná je to dáno i tím, že hudbu tentokrát složil Bruno Nicolai, což byl sice výborný skladatel, ale nebyl to žádný Morricone, přestože to byl právě on, kdo dirigoval většinu Morriconeho soundtracku v té době. A vzhledem k tomu, jak na to vzpomíná Solima, který tvrdí, že tu hudbu ve skutečnosti napsal Morricone, ale podepsal to Nicolai, já s tím nesouhlasím, myslím si, že Solima si to plete. Je totiž možný, že na oplátku Morricone právě tenhle soundtrack dirigoval, aby tak oplatil službu svému příteli Nikolajovi. No, několikrát se to stalo, je to uvedeno i v titulcích různých filmů. Takže a ta hudba, když si člověk poslechne, tak má rozhodně blíž k ostatním soundtrackům Bruna Nicolaje z té doby, než k soundtracku Ennia Morriconeho. Moc podoby tam není. I když Nicolai dost z Morriconeho vycházel, do jisté míry se dá o něm říct, že to byl takový epigon Morriconeho. Ale zase vytvořil dost kvalitní hudby, aby zaujala. Tak,
To jsou dva filmy Sergio Solimy, určitě stojí za vidění, Velká přestřelka je povinnost, Run Man Run je k doplnění. Tváří v tvář bohužel na Blu-ray takhle pěkně dostání nevyšlo, tak snad se poštěstí v blízké době, protože to je film, který určitě za to stojí, z těch tří je nejlepší, nebo takhle, já ho mám nejradši z těch tří, ale Velká přestřelka za ním nijak moc nezaostává, samozřejmě v té svojí plné verzi. A určitě pokud máte rádi špagety westerny, na oba se podívejte, a pokud sbíráte Blu-raye, ty filmy vypadají opravdu úžasně, ty remastery jsou moc pěkný a mají hezký barvy. Kolovala na netu německá verze, která vyšla na Blu-ray asi před 6 lety, ale ta měla takový trošku šedivý barvy a ten film vypadal tak jako ponuře a dost jako lacině, jo? Zatímco z tohohle prostě sálá to slunce. Jako je vidět, že se ten film točil na podzim, ale nějak to tomu nepřekáží. Z Run Man Run se točilo. Ale tam v Run Man Run jsou zrovna i scény ve sněhu. To nebývá obvyklý. No a já myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit. Probrali jsme dva disky, nebo vlastně 4 disky, dva filmy, které vyšly nedávno a stojí za sehnání. Samozřejmě nejlevnější nejsou, ale já myslím, že za tu cenu určitě stojím. Takže zase někdy příště.